Koncem září navštívil Masarykův onkologický ústav bývalý výzkumný pracovník, dnes žijící ve Spojených státech amerických, profesor Zbyněk Brada. Do historie ústavu se zapsal v polovině 50. let prosazováním biochemie, biofyziky a experimentální medicíny. Za jeho působení na Žlutém kopci se mu podařilo převést bádání do podoby supermoderního výzkumu imunologického typu. Z jeho návštěvy přinášíme několik postřehů a myšlenek. Já jsem přišel na Žlutý kopec začátkem roku 1946, čili bychom řekli půl roku po skončení války. Pojďte k vám konkrétně. Čím vy jste se tady zabýval, když jste byl tady? Co jste vlastně dělal? Já jsem pracoval na těch SH skupinách, to bylo první. No a potom později, jak jsem získával zkušenosti, tak jsem prostě začal vytvářet svůj vlastní přístup věci a zabýval jsem se a celé oddělení jsem zaměřil směrem sledování vztahu mezi nádorovou buňkou a pojivovou tkání, která tvoří dohromady ten nádor. Žlutý kopec měl úžasnou výjimku. A ta výjimka byla, že čikákští Čechové darovali ústavu přístroje. To nejenom v laboratoři, my jsme měli první spektrofotometr, UV spektrofotometr v republice, a to mnoho lidí nám závidělo a dokonce se i pokoušeli se trošičku toho zmocnit. A nejenom to, také diagnostické, RTG diagnostické a ozařovací přístroje, které byly nahoře, teda o poschodí výš, aby řekl při zemi, byly financovány českou skupinou v Chicagu. To, co já vám říkám, bylo ještě před převzetí moci komunistickou stranou v roce 1948. Jak by se ti čikákští Čechové chovali, kdyby to bylo po 48. roku, já vám nemohu říct. Ale do toho 48. roku ti čikákští Čechové udělali toho hodně. Prostě nejenom, že dali peníze, ale také si také prosadili, že sem byli do Brna převezeny přístroje, jejichž vývoz do východní Evropy nebyl zrovna ve Spojených státech vítán. Jak jste se dostal do té Ameriky? Já jsem se dostal do Ameriky tím způsobem, že jsem dostal, bychom řekli, byl jsem jmenován Eleanor Roosevelt Fellow. Mě manželka bývalého amerického prezidenta uhradila můj pobyt a pobyt mé rodiny kdekoliv na světě. Já jsem si mohl vybrat třeba z Japonsko, já jsem si vybral Spojené státy a byl jsem ve Spojených státech. Mě zvali na další místa a byl jsem zván také do Miami. Mě nabídli místo řádného profesora na patologii na lékařské fakultě plus šéfa oddělení toho Papanikolaou ústavu. Prostě jsem tam nastoupil a tam jsem byl až prakticky do penze. Bezesporu Amerika je jiná a ten život v Americe ve zdravotnickém zařízení je podstatně jiný, než je tady. Profesor také navštívil nejmodernější pracoviště ústavu. Nejisté situaci, protože pořád se dívám, co je, jak to, kde, která ta budova. No, to se provést CT vyšetření pacienta přímo na tom stole, kde se to záleží.